Ako vyzerá najlepší herný mobil súčasnosti? To sme mohli zistiť na nadupanom veľtrhu 4Games, kde sme vyskúšali aktuálne najlepšiu gaming techniku na trhu. Tak to sleduj. Prosím ťa, povedz mi, čo je tvoj najväčší herný zážitok? Najväčší herný zážitok bude asi event v Katovicích, kde som byl na finále CSKA. A tam to bylo pro nějakých 15 nebo 20 tisíc lidí a to byla obrovská akce. Byl asi Summer Skirmish, kdy jsme vyhráli vlastně třetí místo a urvali jsme 15 tisíc dolarů v duech. To bude znít hrozně nerdsky, ale můj nejlepší herní zážitek za poslední dobu je to, že Minecraft je konečně zase trendy a my jsme strávili až moc hodin s kamarádama hraním. Kolko najdlhšie si vydržal sa v kuse hrať? 24 hodin, měl jsem to i stream, je to i na YouTube záznam. Něco okolo těch 24 hodin asi. Já na to asi nechci odpovídat. Ale promusíš, musíš. Třeba 12 hodin. Okay, to boli tu aj horší, takže to... Tak dobrý, jsem v pohodě. A hráváš sa nějaké hry aj na telefoně? Ne, zatím ne, ale teď vlastně oznámili Teamfight Tactics na telefon, což asi vyzkouším a budu hrát. Občas si něco zahraju, ale v tuhle chvíli jsem hlavně na PC a na Nintendo Switch. Vyskúšal si si už tento Mothership? A ne, tenhle ne, ten jsem ještě neskoušel, ale slyšel jsem o něj, že to je na půl tablet, na půl notebook, na půl počítač, všechno v jednom, slyšel jsem o tom. Jasně, já jsem měl možnost vyzkoušet už, když jsem byl na Tajvanu a na jedné akci, co měl Asus, nebo na presce, co měl Asus v Berlíně, takže už jsem měl tu čest vyzkoušet. Ako si myslíš, že bude vyzerať gaming za 10 rokov? No, já doufám, že u nás tady v České republice se trošku prorazí a bude to vypadat jako v zahraničí. Začíná to být šílený a virtuální realita je určitě budoucnost a těším se na to. Jako jsem zvědavý, vypadá to dobře. Můžeš nám prezradit, kolko stála tvoja herná zostava? Ty kráso, to, co mám doma, tak ta stála určitě minimálně 150 tisíc a v tom Z-ku to bude kompletně, kdybych bral i kamery a všechno, co tam je, tak to bude tak za milion minimálně ta výbava, no. Ty si vlastně sa venoval celkom viac cvičeniu v priemere ako ostatní ľudia, ktorí sa venujú gamingu. Máš stále čas na to si zacvičiť? Hele, teď jsem se zrovna přestěhoval do Prahy a dělal jsem si na to trošku čas, takže chodím teď pravidelně asi 4x týdně. Zase se do toho dostávám, ale je to takový demotivující, těžký, jako jo. Plánuješ svatbu? Aj. Tak určitě někdy ano, 100% jako. Tak a teraz k tým teniskám, povedz nám, aké jsou tvoje nejlepší, alebo tvoje nejoblíbenější tenisky, které máš. Teď momentálně nejvíc nosím konversky. Měl jsem takový ty CRG s těma srdíčkama, který byl extrémně pohodlný. Leuši, a co vás sem dneska privádza? No, syn mě poprosil, jestli by se mnou nemohl jít na akci, kde bude Alkan, takže... Rozumím, ale vy se nehráte nič. Já ne, já jenom s dětma a to FIFU, protože nic jiného neumím. A z minulosti s Nintendom alebo s nějakými starými hrami nemáte žádnou zkušenost? V minulosti jsem byl vášnivý až úplně závislý hráč. Samozřejmě všechny 8-bitové hry na těch počítačích prostě mě strašně bavily. Takže takový ty úplný starý arkády, to byl můj svět a to jsem samozřejmě propařil celé dny a noci. Kam si myslíte, že se může gaming dostat za takých 10 rokov? Já možná dřív bych se bál, že lidi už budou jenom uvězněný ve virtuální realitě a nebudou chodit ven, ale teď už to nemyslím. Myslím si, že i lidi, co chodí prostě hodně pazit, tak prostě milujou výlet do přírody nebo se posadit minimálně třeba, když jsou velký teda, na pivo, na zahrádku, nebo že si chtějí upec busta. Takže já si myslím, že se to krásně jako vyvažuje. Viděli jsme technologický krém de la krém gamingu a stálo to za to. Budoucí rok se tu ukážeme určitě znova. A čo ty?